Ahoj všichni, tady Mid, včera jsme reagovali na vaše výtvory v Cashditu s Lima D a dneska samozřejmě nesmí chybět normální Cashdit, pojďme na to. Prosím, pošlete pomoc! Tohle je ta nejhorší věc, kterou jsem kdy hrál. Na tohle si zvykněte, jo, protože to je tak trošičku téma dnešního Cashditu. Lidí, kteří si brutálně stěžují na nový prostomod. Hráči jsou strašně nespokojení s tím, že Epic si dali letní challenge letos do Creative. Smutné časy lidi, smutné časy. Já když zapínám další hru pro stovky, abych mohl získat odměny zdarma, které ani nebudu používat. Smutná Renegade. Nejhorší je to, že člověk tam nechce ty odměny zdarma nechat, že prostě, když vidíš, že tam jsou, tak je chceš získat, že jo. Epici se nás prostě snaží naučit hrát Creative, úplně do nás do toho nutí mi přijde už. Joey je rozhodně 100% člověk. Oje, zlaté cihličky, ty jich máš hodně. A já jsem taky člověk, takže kvůli tomu... žárlím? Jak je, mí ličtí kolegové? Doteďka jsem měl o Joey docela pochybnosti, jestli to je člověk, ale po téhle hlášce to jako není pochyb. Závidět ostatním lidem, že mají víc peněz než vy, je asi ta nejvíc lidská vlastnost, která existuje. Joey je za mě čistý. Tvůj pohled ale je 1. srpna 2019. Oh my god, co to je za dupání? To je za dupání. O ne, to je Brut. O, já z toho doma je husinu, to je strašidelný. V téhle situaci jsme byli snad všichni. Nevšiml si. Já fakt nechápu, jak někdo může Bruta srovnávat s UFama. Brutové byly daleko strašidelnější než UFA. Brr. Neměli byste se na pláži opálit? Tady je normální Jules a tady je plážová. Normální Jules vypadá, že má tmavší plež, než je víc opálená než ta plážová Jules. Třeba na té levé straně jako inženýrka Jules byla jenom prostě špinavá. Tady je umytá Jules. Když jsme si uvědomili, co se stalo, už bylo moc pozdě. Oni uměli obchod! Vy jste zabili! Jak jste to mohli udělat? O, oni nechtěli, oni nechtěli. Tíhle dva hráči v duech si tady otevřeli normálně obchůdek, dívejte, prodávali tady zbraně. Dokonce měli samé dobré, nejsi tady na výběr, dokonce launchpad. A oni je prostě zastřelili. Místo toho, aby se od nich koupili. To je velice, velice smutný den tohle. Porovnání velikosti. Takhle byl velký Thanos v jeho game modu, kdy jste za něj mohli hrát, pokud jste sebrali rukavici. A takhle je teďka velký skin Thanose. V obou případech vidím pořádně mastný řízek. Neutrácejte vaše zlaté cihličky na upgradeovacích mašinách. Nejhorší chyba mého života. A tady se chystám mňauzl zdát konečně lekci o penězích svému synovi, Kitovi. Kite, nastal čas, abych tě naučil o barech, o penězích. A důležité je... Kite, ne! Kit si právě upgradeul zbraň, kterou mohl dostat zadarmo, nebo si ji mohl koupit někde za pár šupů. Když je upgradeování 7x drahší než koupení si zbraně. Upgrade zelené zbraně na modrou. 300 goldu. A přitom se prodává modrá submachine guna za 40. Economics. Hlavně už doby teďka něco potřeba furt upgradeovat. Teďka máme mimozemšťanskou minihru, ze které dostanete furt zlatý loot. Vůbec nepotřebujeme upgradeovat tuhle season. Hráči Aren teďka pláčou. Sorry hráči Aren. Vím, že tam mimozemšťanskou minihru nemáte. Juice v lazy lakeu medituje. A když si s ní zameditujete, tak vás healne. Tohle dělá několik NPCček teďka na mapě. Některé třeba tancují, jiné zase dělají nějaké věci, jako třeba Jules, že meditují. A když s nima interaktujete, tak vás potom čak splešnou. Popište váš hlavní Fortnite skin pomocí emojis. A tohle je jeho. Králík, sekera, smrtka. Zabijácký králík, oh yeah. Můj by byl asi nějaký emoji týpka a stromu. Jsem stromový týpek. Keřoch. Takhle to vypadá, když se člověk snaží splnit ty pro 100 challenge. A borec má 3 účty. A zapnu si tu mapu asi sám zase. Já si myslím, že to bude úplně stejné jako s tou minulou challenge, že si můžete zapnout sami s vašima kámošema, nebo teda se svýma třeba účtama tady tu mapu. Prostě jenom jděte přes Creative a určitě to bude splnit i takhle kámošema. Je potřeba mít nějakou důstojnost. Když celou hru používáš UFO, ale na konci hry se ho rozhodneš opustit, aby si mohl mít férovej fight. Profesionálové mají standardy. Já fakt ty UFA používám hlavně na přesouvání. Proč bych měl někoho spamovat s UFem, když ho můžu spamovat s railgunou, že jo? To je daleko větší zábava. Ti typci to fakt nesnášejí ten mod. Permanentně odeberte prosto mod a všechny challenge z tohohle hrozného modu nám splníte automaticky. Tohle grafika na Switchi je opravdu jináčí liga. Wow, Switch hráči, vy se máte, tyjo. Taková krásná grafika, co bych za to dal. Share status, jak je na tom mini křesílko? Už je hodně mini. Pořád se zmenšuje každým týdnem. Vtipné by bylo, kdyby se časem začalo naopak zvětšovat a bylo by tak obří, že byste ho mohli vidět třeba z ostrova, kde začínáte, kde nás dáte do autobusu. Sunny NPCčko je ve skutečnosti mimozemšťan přestrojení. Strašně moc postavit jsou teďka actually posedlí mimozemšťanama, no. Nemyslím si, že byli od začátku mimozemšťani, jako třeba tady Sunny, a ti mimozemšťani postupně unášejí naše hlavní postavy a nahrazují je jejich mimozemskýma klonama, no. A co je zajímavé, tak dokonce i tady Ru, která ještě nedávno byla v pohodě, to jsme prověřovali, tak Ruk je taky už mimozemšťan. To znamená, že mimozemšťani infiltrovali Ajo, protože Ruk je zaměstnankyně Ajo. Takže i tahle organizace už je prohnila mimozemšťanama, no. Myslím si, že mimozemšťani mají zatím navrch v téhle válce. Epici by tohle měli pečnout. A je to od Lachlana, od toho australského tvůrce, že to bude dobrý. No, jak to udělal? Cool detail, nevím, jestli jste si toho všimli, ale dívejte, teďka je 20 hráčů. Potom co Lachlan s Thanosem luskne, tak zemřela polovina, přesně jako tomu bylo ve filmu. A zabil je pádem. Ti hráči museli vystavit strašně vysoko, by všichni jsou 69 metrů, jo, takže to je taky takový malý inside joke. A on je prostě podkopal tím dýglem a načasovali to tak, aby do toho lusknul, aby zemřeli těsně po tom lusknutí. Dobrá práce, Lachy, pobavils. Juice si potetuje každý kousek jeho těla, ale pouze nad pasem. Na nohách nemá ani jedno tetování, tyjo. Čas na konspirační teorii? Juicery nohy nejsou totiž její lidské nohy, ale jsou to speciální ninja adamantiové nohy, které vám ukopnou hlavu. Imagine Order Jules v brnění kouká na mobil a vidí zprávu od jeho táty. I turn myself into flopper, Jules, I made a flopper! Rodiče jsou někdy tak trapní, co? Ne, že bych si ale stěžoval, píše týpek. Epic si vezmou 5 populárních skinů a prostě jim sundají trička. To je jako bych si tiskl své vlastní peníze. No jako co vám budu vykládat, letního Mida se i Jules jsem koupil. Pch, rychlostí blesku. Mida se vám pomstala 2021. Mňauzos. O, já si myslel, že jsi mrtvej. Moje smrt byla jenom velká nadsázka. Ono to fakt jenom tak vypadalo, že ten žralok v traileru sežral, ale ve skutečnosti z té prekérní situace Mida zvyklouznu. A popisek letního Mida se právě odkazuje na tuhle událost. Tohle je poprvé, co vlezl na pláž od toho incidentu. A lepší je se držet na písku, než se nechat chytit na holičkách při surfování. Porovnání Venoma a těla Beach Brutuse. Tak schválně, kdo je větší podle vás? Beach Brutuse nebo Venom? They are the same picture. Jsou úplně stejně velcí, to je to stejné tělo. Interesting. Brutus je ještě větší masný řízek, když jsem si myslel. Like. Máme tady loading screen se Supermanem a typek se ptá, co jsou tyhle stíhačky. A je tady mateřská loď, samozřejmě nesmí chybět ty lodě, které nás vytahují do mateřské lodi na minihru. No ale kromě toho, tady jsou ještě nějaké speciální stíhačky, které ve hře ještě nejsou, to jo. To jako bojové stíhačky. Že by časem stíhačky nahradily letající talíře, jako bylo by to zajímavé osvěžení sezóny, že? To, že bude dlouhá, to, že bych se nebránil tomu, aby přijali stíhačky, protože to vlastně všechno jedno. Tady je koncept Fortnite traileru na Thanose. Wow. Chudák Fejstek zase je u toho, jak přišel nějaký obávaný bojovník z nějaké dimenze. Dobře udělal, že utekl před Thanosem. Nejenže krásně propracovaný, ale i vtipný. Art doktorky Sloanové. Fojta škareda. Tohle je její pravé já podle. Na první pohled vypadá cute, ale ve skutečnosti uvnitř tahle pošklivka. A bohu za to, že vystihl pravé já doktorky Sloanové. A tady máme pro změnu cute Joey. Rozhodně za mě nejvíc cute skin z tohohle Battle Passu. Škoda jenom, že se do ní musíte přeměnit z ošklivého chlapa. Se vy brutálně pčiknout, ale nepřišlo to, prosím, čekni si. A to je hrozný. Astro Squid skin koncept. Astro chobotnica. Je snad mimozemšťan? Je to ryba? Je to chobotnice? Je to astronautka? Kdo ví? Ale zůstává tady. Tenhle skin koncept není nic složitého, je to prostě tělo. Myslím, že se ta holka jmenuje Voyager, nebo se týpek jmenuje Voyager. Prostě víte, co myslím, prostě kosmonaut přebarvený. A v helmě by byla chobotnice, která ovládá to tělo. Jo, líbí se mi to, dobrý skin koncept. A to je pro dnešek klíčky všechno. Doufám, že se extra netrápíte v novém prosto modu, nebo jak se to jmenuje. Přeju vám, abyste to rychle udělali. Vy se krásně, my se příštího videa. Ahoj.